Helena Vondráčková je hostem dalšího On Air. Dobrý den, vítám vás tady. Já děkuji za pozvání a jsem ráda, že můžu být u vás v tomhle tom vlastně uh, jubilejním uh, ročníku. Že? Ano, je to, dvoustý, je to dvousté natáčení uh, pořadu On Air, takže nám to krásně vyšlo. Pro mě velká čest. Pro nás taky. Co jste cestou se sem poslouchala? Představte si, že protože jsme se spolu bavili, jaká možná téma můžou přijít, tak mě napadlo, že bych si možná po delší době, hodně dlouhé době, mohla připomenout album Paprsky, který jsem dělala s Martinem Kratofílem, kdysi v 70. letech. A tak mě samotnou zajímalo <laughs> s odstupem doby, co tomu Vondráčková řekne. No a moc jsem se pobavila. No. <laughs> Jaký z toho máte dojem? Co tomu říkáte po těch, po těch, letech? O té desce se ještě budeme bavit? No tak já jsem na tu desku docela pyšná. A myslím si, že i s odstupem těch let. Takže že jako ty věci jsou super a, a byla jsem docela milé překvapená, jak jsem to ještě i já zvládla, protože je to těžký zpívání. Na desku Papersky ještě dojde, já se vrátím úplně na začátek, pokud vím, vy jste vlastně nechtěla být původně zpěvačka, ale klavíristka. To je pravda, já jsem, já jsem chtěla být teda všechno možný princezna, klavíristka, ano, veterinářka, takže já jsem to měla, chtěla jsem studovat jazyky, filologii, takže spoustu věc, protože jsem, já jsem nějaký jako celkem široký spektrum záběru. Spívala jsem, ve škole jsme měli báječnou příležitost a vůbec já pocházím z východu českého městečka Slatěňany, tenkrát to byl městis a tam byla spousta příležitostí pro různé aktivity. Chodila jsem na němčinu, chodila jsem na angličtinu soukromě, tancovala jsem, stepovala jsem, plavala jsem závodně. No prostě, jako hrála jsem na, na kytaru, taky jsem to, to sama, ale na klavír jsem chodila intenzivně, takže máte pravdu, že to byl jeden takový z hlavních jako směrů, který jsem si chtěla zvolit. Viděla jste se jako koncertní pianistka. Tehdy. No, to v tom byl právě trošku kámen úrazu, protože mě to sice bavilo, ale já jsem hrála asi 15 let. A docela jako jsem měla dobrou techniku, hrál jsem, já jsem vlastně byla žačka, je to trošku složitější, žačka profesora, který byl ředitelem hudební školy v Hlavičkově Brodě a tam jsem dojížděla na různé akademie a, a prostě takové ty přehrávky. A výuku jsem měla, protože byl slatiňák, tak vždycky v sobotu jako doma. No, takže jezdila jsem courákem do, do Havíčkova obrodu a mm, on byl vynikající pedagog, sám hrál skvěle. A dokonce jsme to dotáhli tak daleko, že se z, z, velmi dobře znal s profesorem konzervatoře pražské, s panem Holzknechtem tak se konal jeden koncert na Pražské konzervatoři a pamatuju si, jak pan profesor Holzknek přišel za mnou mě poplácal po rameno a říkal, na vás se holka těším. No ale dopadlo to úplně jinak, protože já teď odpovím na tu vaši vlastně otázku. Když jsem si uvědomila, když jsem byla prostě holka starší, že bych měla sedět 8 hodin u klavíru, což by mě bývalo čekalo a cvičit a pokud bych to chtěla někam dotáhnout, ostatně jako v každém povolání, tak bych tomu musela opravdu jako věnovat ten čas. A já jsem jako holka nezbedná, neposedná, takže jako sedět 8 hodin u klavíru, ne, ne, to, to ne. <laughs> takže radši vlastně jsem tenkrát zvolila cestu tohoto povolání, který teda dělám do dnes. Zpěvačka a tanečnice a stepařka a všechno možný, ale aby tam byl prostě nějaký rozruch. Vás v roce 64 tatínek přihlásil do soutěže Hledáme nové talenty. Vy jste tam byla s písněmi Summertime a The Man I Love od Geršvina, což mě překvapuje vlastně, že to jsou anglické písně. To tehdy nevadilo ta angličtina? Nevzpomínám si, že by to Nedol, někomu ne? vadilo. Potom, A možná, možná i kdyby vadilo, no tak hlad, měl smůlu. Potom uh, jste z uh, písní Červená řeka byla taky v televizi. Tam se doprovázíte na kytaru. Já chápu, že to je playback, ale vlastně byste to zmínila. Takže vlastně byste byla schopná se na kytaru doprovázet doopravdy. Je to na YouTube ten televizní no, záznam? No tak já, já jsem se no, naučila tak samozřejmě jako like, čili žádný brilantní tady uh, dráždění strun, ale na to, abych třeba na chmelové brigádě dělala dvouhodinový koncert pro, pro svý kamarády, tak to, to, to jsem zvládala. Ber... Teď už nevím, teď už asi bych to nezvládla. Chtěl jsem se ptát, jestli berete ještě občas kytaru do ruky, nebo se dáte k piánu třeba. K piánu občas se dám, a já ho potřebuju hlavně, protože. jako Spívám a rozespívávám se, mám cvičení, protože jsem chodila. Potom, co jsem přišla do Prahy, vyloženě k několika profesorům zpěvu, tak vím, že mi to jako dělá dobře a ten trénink, protože hlas, hlasivky jsou vlastně sval, takže je nutno je pořád udržovat v nějakém pohybu a, a pružný, a, aby prostě i ten rejstřík a ten, ten rozsah hlasový, aby držel co nejvíce, nejdéle, protože roky běží vážení a ono jako, když by člověk je nechal lenošit, tak si pak budou dělat, co chtějí. A třeba i už se nevejdu do toho, co jsem kdysi zvládala. No, je což teda musím říct, že se vracím k těm paprskům, tak dneska jsem si v autě zkoušela jako zpívat ty šílený vejšky, tam nějaký C, C čárkovaný a tak. To asi um, už bych nedala, ale není to tak strašný, mě se trošku věkem samozřejmě ten, um, ten rozsah zmenšil, ale tak maximálně o tři to níž, ale jinak. Ale zase se mi ty hloubky mám, který bych bývala neměla zrovna tady. A ono to bylo teda hodně vysoko posazené, všechny ty písničky. <laughs> Vy jste potom měla další uh, hity, například uh, pátá, což je vlastně tady originál Downtown od Petrily Clark. Pak jste se v, uh, v divadle Rokoko seznámila s Martou Kubišovou, vaškem meckářem. Jak na to vzpomínáte na tohle setkání? Strašně ráda, protože to bylo takový jako zlaté děti, zlaté období hudby a ty 60. 70. leta, nebo začátek 70. let, tak to, byly, to byla opravdu jako líhen krásný muziky, populární hudby a možná, že i jiných žánrů, protože v té době ještě vlastně nebyly nějaké jako zákazy a, a, a prostě takový ty různé nepříjemné sankce a, a, a korektury textů a, a z, ze strany vlastně vydavatelství, takže byla to naprosto svobodná krásná doba. My jsme byli mladí a, a měli jsme vlastně před sebou takovou vizi rozletu i do světa, což by se bývalo určitě stalo, kdyby nepřišlo to, co následovalo, ta, ta doba vlastně příchodu těch vojsk a já si pamatuju, že třeba jsme byli na Midem, to byla taková vlastně jako i festival uh, hudby v Cannes ve Francii. A my jsme tam vyloženě excelovali, protože jeden z večerů vlastně patřil československé hudbě. Takže uh, jsme zpívali a dokonce v takových a tančili v odvážných kostýmech. A, a Francouzi z nás byli úplně, úplně hotoví, takže sami úžasné kritiky. A, a opravdu jsme stáli na takovém tom můstku odrazujem, že jsme mohli udělat uh, velkou kariéru, no ale bohužel prostě uh, osud tomu chtěl jinak, takže jsme se nakonec vlastně museli rozejít uh, vzhledem vlastně k tomu, že uh, Martě byl daný ten zákaz uh, vystupování. No. Škoda. Ano jistě, Golden Kids natočili vlastně jedinou desku Micro Magic Circus z roku 68 nebo 69 možná no. přelom a e, vlastně uvažovalo se někdy o tom, že by to fungovalo i bez tým Marty, například Suprafon mohl mít na tom zájem, že Tak to nešlo a hlavně ani my jsme nechtěli, protože mm -hmm. jako to byla trojice, která naprosto perfektně fungovala dohromady, jak hlasově Marta Alt, já soprán, Mecu soprán, Vašek tenor. A my jsme vlastně byli takový předchůdci, aby jsme si vždycky říkali, ty to, ty to od nás chytli. No, takže to ne. A, a ani jednak z hlediska hudebního bychom to nechtěli, ale taky i z hlediska přátelství a nějaký soudržnosti. Já si vzpomínám, že jsme opravdu téměř celý rok bojovali s Vaškem o to, abychom dostali, abychom se nám dostalo vysvětlení vůbec, proč k tomu došlo, protože to byly takové jako uh, hrádky s čertem a nesmysly. Nicméně pak jsme pochopili, že protože už jsme byli i na těch vysokých postech, a tam nám bylo řečeno, ať se prostě vůbec nesnažíme, že to prostě je jiný, uh, pozadí, než, mě, než, se to k nám dostává, že v žádném případě prostě ne. No Doprovod... tak, Dobro. Doprovodné... <laughs> se s tím museli smířit. V doprovodné kapele Golden Kids tam vlastně byly pozdější velké postavy české rokové scény. Byl tam Petr Hejduk, Zdeněk tíš Ota Petřina. Ota Petřina Jak na ně vzpomínáte vlastně na tuhle spolupráci? No, to bylo strašně milý a strašně um, poučný a a byla to prostě výborná muzika a Zdeněk rytíř texty. A, takže bylo to takový bohatý celý, ta kapela. Strašně ráda na to vzpomínám. Vždycky vidím, že se řekne o ta Petřina. My jsme dělali takový, takový jako i mimo práci uh, jsme se scházeli třeba u mě v Přemyslovské ulici. Já jsem měla docela potom uh, větší byt, takže to bylo možné. a uh, kolikrát třeba uh, po koncertě o ta Petřena, protože bydlel v Lipčicích, tak třeba u mě přespal, protože uh, už mu nejel, nejel autobus nebo vlák, nebo čím to jezdil. No a pamatuju si, že, že <laughs> tak strašně srandovně spal. A jak ty vlasy... <laughs> tak vždycky v, v, obyváku. A teď ležel a měl takhle ty ruce. A já jsem vždycky přišla, jsem se vidíš vidět, se mu vypadá jak Kristus. <laughs> no ten si taky užil a my s ním, s těma vlasama, si vzpomínám, jak museli vždycky zastrkovat, když byla už ta doba taková kritičtější. Tak mu je zastrkovali do, do košile a furt přemlouvali, ať se, ať se ostřihá. To samý vlastně válda, že jo, no, to byly doby. Ježíš Maria, zaplet pánu, že to je e, pryč a doufám, že už se to nevrátí. Teda. V 70. letech vy jste vlastně potom e, poměrně hodně koncertovala v zahraničí. Vaše desky, vlastně, které vycházely, byly i celkem významný vývozní artikl. Bylo pro vás tehdy složitý udržovat si tu, publiku, tu popularitu i s publikem doma, když jste byla tak často vlastně venku? No, já si vzpomínám, že vlastně v těch 80. letech e, tam jsem hodně cestovala. To jsem byla vlastně Očkej, tak to bylo o 70. Od, poli, od, půlky 70. let, vlastně od začátku 72. jsem začala spolupracovat se, se skupinou Stříci, to byli sami jazzmeni, výborní muzikanti, a si jezdili jsme opravdu celý svět. A do těch, do těch poloviny 80. let, tak jsme byli v Japonsko, ale to bylo ne, že výlet na týden, ale třeba Uh, jsem absolvovala s něma měsíční turné. To byl bývalý Sovětský svaz, 45 koncertů, přejezd, přelet, přeplutí do Japonska, a tam jsme byli další měsíc a půl, takže tři měsíce na cestě s chlapama, sama ženská. No, řeknu vám, byl to zážitek, to je, to je na knihu. <laughs> ono na ní ještě možná někdy dojde. No a. Takže opravdu jsme si to užili, pak hodně jsme jezdili do Polska. Později potom od té půlky 80. let zase to byla spolupráce s Jirkou Kornem, s orchestrem Gustava Broma, s Big Bandem. Takže Polsko, Německo, Západní Německo, Východní Německo. No prostě prošněrovali jsme to, tu země kouli docela jako... V Brazílii jsme byli se v měsíc celý. Ale já hrozně ráda na to vzpomínám. Vy se jo, ale vy jste ano. se ptali, já to vždycky trošku u, u, vybočím, jak to bylo s českým publikem. Vzpomínám si, že jeden moment, to byly takový půlky 80. let, takže jako fanoušci si začali trošku stěžovat, že, že pořád někde rajzuju a že jako si mě málo užívají. No. Takže pak jsme to nějak se snažili tak jako uh, vybalancovat, aby, aby, bylo uh, spokojenost i u nás. My se vlastně chronologicky dostáváme k se Paprsky z roku 78 z Českého Martina Kratochvíla. Jak vlastně tahle spolupráce vznikla? Jak k ní došlo? Kdo s tím přišel s tím nápadem? No určitě já ne, i když uh, musím říct a předeslat, že vlastně já jsem vždycky k jazzové hudbě hlav. A od samého mm, vlastně dětství. Tak jsi ten no. Gershwin v talentech? No, no, nejenom to, ale e, já jsem milovala jazzovou muziku a jazzové zpěvačky. Vlastně jsem vyrůstala e, poslechem na Elefid Fitzgerald, Sáře, von a, a prostě těch těch e, velikánů jazzové hudby. A milovala jsem Oscara Petersna a jeho trio a prostě to, to byl pro mě takový jako můj poslechový svět v těch, v těch dobách, kdy jsem byla třeba na Gimplu a tak a poslala, poslouchala jsem pořady Willi Sekanoure, který je No a takže jsem byla i ráda, že jsem se vlastně, když jsem začala spolupracovat ze strýci, tak jsem se k té jazzové hudbě vlastně už aktivně i vrátila nebo angažovala jsem. My jsme dělali pořady v redutě jazzový kde jsem ten čas zpívala standardy a hrál s náma taky Kája Velebný ještě vibrafonista, že jo, byli jsme s ním, uh, asi pamatuju, v Kanadě na, na pár koncertech a Luděk Švábenský, který byl lídrem té skupiny, tak uh, a s kterým jsem pár let vlastně byla na hromádce, tak mě k tomu jazzu hodně vedl a hodně mě naučil, a vyvrcholením vlastně bylo, byla nabídka Gustava Broma, protože dva Brňáci, který hrál na jazzovém festivalu v Praze v Lucerně celý večer. A Gusta přišel na to, že bych si tam vlastně mohla jako nějaký ten jazzík zaspívat. No, tak jsem si naštudovala dvě písničky Mr. Pagalini a Take the A-Train. No a Musím říct, že dokonce se zachovaly tyhle ty dvě věci z toho festivalu a sklidila jsem za to úžasný úspěch a měla jsem, doteď do jsem na to pyšná A jsem pyšná na to, že jsem si pamatovala, že to musí někde existovat natočený a taky jsem v Brně jsem to odhalila. Takže ty nahrávky mám. No ale abych se vlastně dostala k tomu Martinovi, takže ten jazz rock Roková muzika mi až tak jako nějak, jako jsem ji neposlouchala nebo nesledovala moc, ale přece jenom tam jsou ty uh, jazzoví momenty, které mě imporovaly. A když Martin přišel s nabídkou, a byl to on, že bychom udělali uh, něco společně, tak jsem říkala, víš co, tak uh, dej mi nabídku já si to poslechnu, jak, jak ten váš jazz rock vypadá. <laughs> no a pak uvidíme, zkusím to. A když to půjde, tak to půjde, když ne, no tak zase rozejdeme a, a, a budeme kamarádi. No a tak to přines ty věci. A já jsem to poslouchala, dokud jsem se dočetla tady v tom tu, mm -hmm. že to říkám, jo. Že jsem říkala, no Martine, víš, ne, vole, je to taková jaká turecká urba. <laughs> A myslím, že mě zabije. <laughs> Ale ten, ta, ty, ty písničky byly za prvé uh, zajímavé. Bod číslo jedna, bod číslo dvě byly velmi těžké. Uh, byly takový, jako pro mě, uh, ne zrovna čitelný, protože že ty standardy mají nějaký svůj prostě systém, ale tohle bylo opravdu jako, to byl, to, to, to rebus, Ale říkala jsem si, ale, ale jako, jako je to zajímavý, baví mě to, pojďme do toho. No takže jsme se pustili do práce a já si myslím, Až na to, já mám jednu výtku, až na to, že mi to všechny, všechny, ty písně posadil hodně vysoko. Já jsem to teda tehdy zaspívala bez problému, ale teď si říkám, že možná, že se mi někdy zdá, že je to moc takový uječený, nicméně uh, já si myslím, že je to dobrá deska a samozřejmě uh, lidi, kteří se na tom podíleli a to přečtu, protože to, to jsou všechno osobnosti. Michal Gera, Trubka, Perkaš, Jirka Tome, Konga, který se mnou potom hrál spoustu koncertů i populární hudby. Peťa Kalandrano, bohužel už není mezi náma, jeho harmonika nádherná. Oskar Petr, texty. Textoval to, samozřejmě. To, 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 jsou taky takový zv, zvláštní texty, jo, který prostě, já když jsem to dneska poslouchala, jsem si musela napsat jednu, jednu větu, deštník s jednou velkou dírou přišourá se blíž. S kým to jde? <coughs> Pardon. <coughs> s kým to jde? Já jenom zírám. Schválně sklopil oči ještě níž. Tak teď mě řekněte, o čem to je. to možná Oscar Ne, je to... <coughs> prostě, jak jsem to poslouchala celý, tak jsou to ty texty, jeho takový vlastně uh, obrazy, který on prostě do těch slov nějak jako vměstná a někdy mi to připomíná jako, jako když hodně dlouho seděli v nějakým narkomanském doupěti, Lili hašiš <laughs> a prostě to, jo, je to takový abstraktní všechno, ale krásný. Je to prostě, je to Oscar Petr. Nádhera. Je tam si chydali určitě. Jak na to vlastně tehdy reagovalo publikum? Protože pro ně, přesně, tam nebyl žádný jednoznačný hit, kterým byla tehdy proslula, přestože ty věci jsou opravdu fantastický vlastně. Jsou krásný, ale my vlastně jsme na rozdíl od Bulharů, čili od no, JAR, ano, JAR, tak jsme to nikdy nepraktikovali Vyloženě jako koncert nebo jako někde. Mm -hmm. Nikdy jsme to nehráli. Ne? Mm -hmm. Takže já vlastně ani tu přímou reakci lidí jsem nezažila s touhletou deskou. A co, abych si to bývala možná i ráda zkusila. I když to bylo, to, to bylo krkolomní, co já jsem tam všechno musela vytvářet. Ten hlas je i trošku takový, jako, jak jsem si všimla, přizpůsobený nástrojům nebo ponořený, ponořený, do těch nástrojů, že není tak jako mixu, ano. dominantní nebo, nebo nevyčnívá. Bohužel na úkor některých textů, sama jsem to musela dneska študovat, ale vlastně on ho používal ten můj hlas i jako na hudební vlastně nástroj. Ty vejšky tam a tak, takový ty, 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 ty fíliny všechny tak ty tam teda jako, to, to je, to je těžký. <laughs> Nevím, kdo by to dneska zaspíval ze zpěváků populární hudby. Opravdu jako nebylo to jednoduché, ale mám radost, že jsme tu desku udělali. Vy jste potom v 80. letech vytvořila samozřejmě slavnou dvojici s Jiřím Kornem. Čí tohle byl nápad? Ježiš, jak to vlastně vůbec vzniklo? No ono to vzniklo, už vím, z důvodů vlastně hodin stepu, na který jsme oba chodili k, k, k bážnímu, ano, charizmatickému člověku, Franku Tovenovi. Frank Toven. Bylo vlastní pán, který, který vyučoval hodiny stepu. A já ani nevím, proč mě to napadlo, to jsme byli, to jsem byla ještě v divadle rokoko, ale asi jsem chtěla prostě zase ještě něco, já jsem byla jako, jako zvídavá myška, že jsem ještě něco chtěla se přiučit, takže jsem začala k němu chodit to tam ještě ne, nebyl Jirka, ale potkávali jsme se tam. E, Vašek to taky dneckář chtěl zkusit, ale ten byl furt v záklonu, takže, takže ty nohy měl furt v luptě, tak tomu to moc nešlo. Ale tam jsem vlastně poprvé potkala Jirku Korna a já jsem udělala vlastně první svoje číslo solo, stepovací a postavil mi ho pantoven a bylo to na píseň Miláčku. No a mělo to ohromný úspěch. A pak jsme se nějak s Jirkou prostě dali dohromady a postavili jsme si svoje taneční číslo. Myslím, že to bylo pro Silvestrovský pořád, který uváděl Menšík, Láďa. Ano, aby měli jsme číslo Bye Bye Blues. Byli jsme v oranžových fracích s oranžovým kloboukem a byla to bomba. Ten sál prostě plný herců, zpěváků, jak to Jelan Roháč měl vždycky zorganizovaný, tak úplně zabouřil. No a tam jsme se vlastně domluvili, že by byla škoda, kdyby jsme to nevyužili dál, a protože jsme dostali od Gusty Bromá nabídku, jezdili jsme často do ND, aby jsme taky dělali s ním, tak jsme postavili pořad, který se jmenoval Já Hublus. A tam to všechno začalo, takže jsme jezdili turné v Německu, turné v, v, Polsku. A tím začala spolupráce s Jirkou, začali jsme společně hledat dueta, máme tisíce prostě krásných písní společných. Takže tak to vzniklo. Třeba jste spolu naspívali I Like Shopping. A ještě, ještě, bych, no, řekla, ano. ještě bych řekla, jednu věc. Pardon. A ještě bych řekla jednu věc, že vlastně jsme nezůstali jenom za hranicemi socialistického tenkrát tábora, ale bylo to tak zajímavé i pro západní svět, že jsme pro ne, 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 Westdeutscher Rundfunk natočili krásnou směs takovou uh, Ginger Rogers, Fred Astaire, jo, kterou a pro německou televizi, ale je s velkým úspěchem. Takže vlastně uh, on to ta, on ta tady nikdo vlastně nepraktikoval, ten, ten step. Takže my jsme byli jediný dva, který to dělali. Proto jsme byli velmi často v pořadech Kesselbuntes v Berlíně, v televizních pořadech, protože to pro ně bylo prostě něco velmi jako ne běžného a zajímavého. Vy jste zmínila ty duety, vy jste naspívali s Jiřím Kornem například I like Chopin od Gazebo, vlastně to pan Chopin, ale těch kavrů byla celá řada, zpívala jste písničky Arety Franklin a Barbara Streisand, Aba Měla jste pocit, že vám vlastně tady zdejší autoři nejsou schopní napsat písničky, které by byly na té světové úrovni? Nebo co byl důvod vlastně pro ty to, kavery? to vůbec ne, ale zaprvé to byl takový trend, jo. že prostě Zaprvé bylo to jednoduché pro gramofonové firmy, ano. protože žádné souhlasy, nikdo se nikoho neptal. Železná opora. <laughs> Železná opora ta to prostě zaštítila. Na jednu stranu pro nás dobře, ale pro autory písní, které se pluly vlastně nezákonným způsobem, tak, tak to nebylo zrovna úplně optimální. Ale byla spousta báječných českých autorů, textařů, bez sporu to vůbec. To vůbec se nedá jako nějak postavit proti sobě. Ale byla spousta nádherných věcí, které my jsme si horko těžko vozili ty desky ze západu, když jsme tam měli i smlouvy už pracovní. A říkali jsme si, že to je tak krásná píseň, to bych tak chtěla zpívat. No a když to šlo, no tak prostě tak, tak jsme to praktikovali. Proto. Když jsem zmínil tu Barbaru Streisand, vy máte například uh, skladbu Woman in Love, u vás se jmenovala To je štěstí, vlastně, kterou pro ní napsali BG, stá se říct pro Barbaru Streisand. A vlastně mi to třeba přišlo, že jste měli i podobný rozsah, podobný hlas vlastně tehdy s tou Streisand. Ona byla Streisand... Můj naprostý vzor. Barbaru Streisand to byl můj prostě moje modla. <laughs> A já jsem ji obdivovala nejen z toho jejího pěveckého umu, ale, ale vůbec, jak byla všestranná. a potom, že nejenom, že zpěvačka, ale herečka a režisérka a prostě to, to byl jako můj forbild. Setkali jste se někdy? <laughs> My jsme se bohužel nesetkali. Nicméně já jsem jí teda opravdu sledovala, já mám všechny její, její CDčka. Byla jsem na jejím koncertě asi před 12 lety v v Londýně. A jsem na to moc, moc jako pyšná, jsem ráda, že jsem to viděla, protože to byl krásný koncert s obrovským smyčcovým orchestrem, <coughs> symfonickým orchestrem a okoukal jsem tam taky spoustu fíglů, no a, ale nesetkala jsem se s ní. Ale představte si, že jsem díky jednomu kamarádovi, který jako, jednak vyřizoval takhle. Díky mému kamarádovi, který je veliký hudební, dá se říct, expert a, a, prostě pohybuje se v celém světě a, dovede sehnat prostě povolení k natočení písní z, ze, ze zahraničí, tak budu ho jmenovat Honza Adam a on je to taková, taková myška, která všude, všude má kontakty, všude vleze. Tak k mým narozeninám, 75, nej, 75 nám, tak uh, sehnal, protože věděl, jak já jí miluju, napsal dopis manažerce Báby Streisand a sehnal, sehnal od ní fotku s věnováním pro mě osobně, No a ještě celý nový CD, takže to je jediný jako osobní kontakt. Svý... <laughs> Takže tak, no. V 80. letech samozřejmě byl taky obrovský hit film S tebou, mě baví svět. Sladké mámení samozřejmě je asi jako obecně velice dobře známo, ale myslím, že trošku ve stínu tady té skladby je ještě jedna výborná věc, která zní v tom filmu, vzhůru k výškám, kde je tady taky obrovsky vysoký tón. Řekl bych, že to je možná nejvyšší tón ve vaší kariéře, tam v tom refrénu, tady v téhle písničce, nebo ne, nebo byl ještě nějaký vyšší? No, tady jsou, jsou další <laughs> ale jsou, jsou i vyšší. Nicméně byla hodně vysoko, taky položená. A já tu písničku, protože to sladké máme opravdu jako, už se mě trošičku jako, jak bych to řekla, řekla, ne, ne, ne. Prostě zpívala jsem ho tak často, že už jsem si říkala možná, že by to chtělo sáhnout ještě po tý druhý, mm -hmm. protože Hudebně je samozřejmě ještě tak, jako bych řekla. Klenutější, rozhodně. Klenutější, uh, rozvinutější. Je to, je to hudebně prostě zase někde jinde. Tak uh, začala jsem ji zpívat na koncertech a zpívám ji doteď. Dokonce s ní otvírám své turné Helena 23, mm -hmm. které teď právě jsme začali uh, absolvovat. A ta píseň má neskutečný úspěch. A je to fajn, protože ono tam došlo k takové té symbioze toho filmu, který prostě je nádherný, komedie v století, spolu i s tou muzikou Vaška Zahradníka, prostě se to povedlo a, a já si myslím, že to jde ruku v ruce a když zpívám tyhle ty dvě věci, tak lidi prostě vidějí všechny ty nádherné momenty z toho filmu a vybavují se jim ty úžasné situace. U toho sladkého mámení tam vlastně nejde přehlídnout, že tam je celkem jasná inspirace Blondý a debí Harry de facto, že jo, i ty basové figury vlastně, že jo, v, tom, v těch aranžích. Bavili jste se o tom tehdy takhle, že to vlastně je taková jako, taková jako hříčka na téma Blondý, který byli tehdy úspěšní a známí i u nás? A přiznám se vám, že vůbec ne, a přiznám se vám bez trbání, eh, nebo jak se tomu říkám, bez... bez mučení. <laughs> přiznám se vám bez mučení, že tohle jsem si vůbec nevšimla a nevím to ani doteď. <laughs> ale tak člověk se učí celý život. Tak se to Ale, hrálo, prostě ale tenkrát to takhle nefungovalo. Většinou při těch písničkách, a já jsem naspívala několik písní pro různé filmy, tak tam to většinou fungovalo tak, že přišla nabídka, přišla píseň, věděla jsem třeba, bylo, byla jsem seznámena s, s tím, o čem ten film je, a natáčela jsem to jako každou běžnou píseň pro, ve studiu pro ten film. Někdy to bylo tak, že třeba i mě byly puštěny nějaké uh, fragmenty z toho, abych věděla, jak, jakou vlastně atmosféru uh, to vlastně bude podkreslovat. No, takže, jako, uh, aby jsme se bavili vyloženě muzikánsky o tom, jestli to je tak nebo tak, nebo z, odkud je ten zdroj těch nápadů, tak to, to se nedělo. Vy jste vlastně uh, za tu kariéru vystřídala těch žánrů stylu opravdu hodně, od toho jazzu swingu až třeba po sprint, což je vlastně takový jako synthpop pop osmdesátkový. Kdy přicházela, nebo jak přicházely ty změny image a zvuku, vlastně no se rozhodla? Ono, ono to přicházelo nějak automaticky podle vln, který k nám proudily, takže i ta taneční hudba, která vlastně začátkem toho 2000, roku 2000 u nás už prostě to prošpikovala celou tu populární hudbu. Takže zrovna u mě to nebylo takový, že bych jako nějak potom prahla, nebo toužila, ale měla jsem v úmyslu natočit novou desku původních melodií, takže jsem rozhodila sítě a Sami ti autoři už mm -hmm. byli ovlivnění, protože to poslouchají, sledují tu hudbu. Takže to tam jasně najednou se projevilo. A proto to byl takový, já nevím, teď tomu, nebo teď, tomu všichni říkali, když jsem natočila to album v dopad, uh, Helena se vrací, comeback. A já, uh, jaký comeback, když já jsem nikam neodešla? <laughs> jo, takže najednou to byla prudká třeba nějaká změna. Což já teda mám ráda. A takový ty odbočení různý, jak jste si všimli, tak jsem udělala ve své kariéře. No, takže to zase vlastně ale přilákalo, bylo to fajn, že to přilákalo další generaci eh, posluchačů a vlastně. Na, na, můj koncert chodili malí děti, střední školáci, vysokoškoláci a, a dospělí a děrečky, děrečci a babičky. <laughs> Takže široké spektrum, hurá. To, je, to si každý přeje. Ono před těmi vodopády vlastně e, přišla ještě ta už skladba Bulháři z JAR, která je z roku 1998. No, dáš... A když za váma tehdy JAR přišli, taková podivná parta, jako co jste si vlastně říkala, když chtějí s vámi udělat písničku? A já jsem byla velmi potěšena, protože uh, zaprvé se mi líbilo, co dělali, a přesně se uh, strefili do doby, kdy já jsem chystala CD. Si to pamatuju, nov, nový CD. A seděla jsem na terase, byl velký, krásný, horký den, a najednou telefon a volal mi Roman Holí. A já jsem říkal, je, Romane, ty mi voláš, ale opravdu úplně za pět minut dvanáct, ty máš pro mě píseň, veď. <laughs> <laughs> a, a on se říkal, no, no, no mám, já jsem ti chtěla dát nabídku. A já jsem říkal, no, já tobě tak. <laughs> no, takže uh, jsme se sešli, <clears throat> sice. Nebyla to píseň, která vyloženě by byla zrovna vhodná pro ten můj výběr, který jsem měla připravený. Nicméně prostě byl to pro mě prostě děsně fajn nápad, líbilo se mi to a ještě celý ten video klipový uh, balíček s tím. Stepováním. No, a ze stepováním a prostě já jsem byla nadšená, takže ale s nimi jsem to zpívala. Dokonce si vzpomínám, že jsme to hráli uh, při jejich nějakým vystoupení v Lucerně, v no Lucerna tam. Baru. Hmm. Jo, byl jste ano, tam. Ano. Tak hora. No a to mě bavilo. <laughs> Sice bulhaři byli trošku naštvaný, no ale... Ano, mám 10 let se tehdy to... protestovala, to si pamatuju. A to nebylo myšlené až Samozřejmě. tak zlé, byla to, byla to nadsázka, ale, ale, ten, ten text byl velmi vtipný a... A bylo to, bylo to fajn, jsem dělala ráda. Neuvažovala jste o tom, že by třeba jste oslovila Romana Holého, aby vám udělal celou desku? No tak kdyby přišel, Tehdy. tak chodně.? Hele, Romí, tu jsem. <laughs> tak jo, přišla... proč ne? V 90. letech vy jste taky začala hrát v muzikálech. Byla pro vás vlastně logicky výhoda, že jste za sebou měla herickou zkušenost právě z filmů? A taky. No, tak samozřejmě, určitě ano. E, možná ani ne tak z e, filmů, ale jako s, e, ze svého prvního angažma, a to bylo divadlo Rokoko. Mm -hmm, protože tam vlastně jsme se pohybovali me, hlavně mezi herci. A uh, byli jsme nuceni, nebo nebo jsme v nabídce měli i uh, nejen vyloženě hudební pořady, jako, jako byly já, listy důvěrné a, a další věci, ale uh, hráli jsme i vyloženě herecké, nebo dávali jsme herecké výkony, podávali v různých kouscích, jako filozofská historie si vzpomínám, nebo <coughs> balada z hadru. Takže jsme tam měli i, jako průpravu hereckou a to se pro ten muzikál hodí. Ale začala jste taky dabovat, což vlastně bylo možná nečekaný. Jak se tohle stalo na vaší kariéře? No to, to byla nabídka vlastně Vojty Kotka, mm -hmm. který mě jednou zavolal, není to dávno, a dal dá mi nabídku, že jako existuje krásná pohádka disneyovská, na vlásku. A jestli bych to nechtěla zkusit, jakože bych to nadabovala, říkala, ale víš co, jako zpívala. a naspívala. A říkal, to víš, já, já tě znám jako zpěvačku, vím, jak zpíváš a toto to, tam nebude problém, ale ona to je dvojrole. A vlastně bys tam měla stělesňovat jednak tu matku a pak ještě tu, tu starou bábu. Tak já bych přece jenom byla ráda, jestli bys přišla, na casting, a já bych si tě prostě pročekoval, <laughs> nebo očekoval. No tak já se říkal, jo, tak tomu já se nikdy nebráním. V Mizerablik jsem taky byla na castingu, pro mě to není žádná urážka. A tak jsme to zkusili, no a on byl nadšený. A já jsem říkal, prosím tě, jak jsi na mě vlastně přišel, kdo, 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 kdo měl ten nápad? A ono to bylo takový jako zase ze zahraničí, jo, vlna. Protože e, tenhle ten film přišel do několika východních států, Polsko, Maďarsko, my, a supervisorem pro ně byla osoba z Polska. No a on, protože v Polsku jsem byla a jsem pořád jako známá a velmi známá, tak říkal, já, my bychom měli prostě přání, jestli by tu roli mohla hrát tu matku paní Ondráčková. Jsem a ah, tak o teď <laughs> no, ale to byla tak super spolupráce, mě to bavilo. A dokonce Jirka Kor mě poslal sms říkal, teda, ne, čo, tak to teda klobou, to, byl, to byl výkon, tak to jsem byla pyšná. <laughs> no a, a, dokonce krásná kritika od paní, že má se obávaná kritička. Spáčilová? Mě, no. Jo. A dokonce paní Spáčilová ta prostě napsala článek, že já jsem si ještě přečetla znovu, jestli je to opravdu ona, kdo mě tak jako vychvaluje. mě bavilo moc. A pak jsem ještě vdabovala jednu pohádku, to se jmenovalo nějak Příšerky. Sero. No, ano, ano, Sero. Já mám pětiletou dceru, takže oba ty filmy znám velice dobře, viděl jsem to odhadem tak stokrát, takže jako no, znám ty vaše party tam. A to je příjemná práce, to, to, to se mi líbilo no, moc, takže kdyby náhodou jako na, vám někdo chyběl, tak já se hlásím. <laughs> Vy jste zmínila desku Vodopád, ta vyšla v roce 2000, mluvilo se právě o comebacku. Jak vás vlastně bavila ta taneční hudba elektronická, která, od které se to odpíchlo vlastně zvukově, to album? Uh... Budu upřímná, mně se líbil třeba ten výsledný efekt. Jo. Ale první deska fajn. Ale pak jsem dělala ještě dvě. Tu třetí už spíš jako, jako z, z tlaků firmy, která to vydávala. A mě tam prostě přece jenom chybělo to muzikantství. Jo hudební, živý hudební nástroje a, a taková ta jako spolupráce v, v super aranže a tak, protože přeci jenom ta tato hudba je taková trošičku systém kolovrátek a, a, a prostě vyložitě ty muzikantský nápady v téhle hudbě moc nenajdete. Vy když v současné době koncertujete, do kterého období vlastně nejčastěji v tom repertoáru saháte? do všech. Z každého něco? Já to mám tak, že opravdu uh, koncert se skládá. Mám třeba teď, jedeme turné, tak tam mám uh, směs, protože já bohužel mám tolik písní, asi 1700, prý jsem jich naspívala. Takže my, když děláme jakýkoliv projekt nový, tak to je během šup, šup, šup a ježíš, ale teď tam není tahle píseň a tato... my prostě nevíme, co vybrat, jo? Takže je to pro nás velký oříšek. někteří zpíváci dávají pořád horko těžko dohromady a my nevíme, co dřív. Takže já se snažím, aby to bylo pestrý. Taky z důvodu, že mám tak široký záběr publika. Aby si tam každý přišel na, na, na svoji nějakou zamilovanou. Takže většinou to jde vlastně po těch dekádách a s každý něco máme. Tak teď už jsme, aby se tam vyšlo ještě víc těch písniček, tak jsme udělali dvě směsi. 60. a 70. leta. Mm -hmm. Obrovský úspěch. Teď máme nový hit. Uh, latino. Písničky latinoamerické, což já miluju taky. Že? Takže máme takovouhle směs. Pak uh, balady Um, písničky i trošku uh, jazzovějšího charakteru, um, já nevím, teď budu jmenovat třeba Windmills of your mind, takové lirické věci, uh, Lásko má Jastuňu, do toho Dlouhá noc, no prostě, aby to bylo široký spektrum. Takže všechno. <laughs> Je nějaká písnička, bez které máte vnitřní pocit, že opravdu nemůžete sejít z pódy, aniž by zazněla? Asi jich bude víc, ale jedna dá se vybrat? No, tak ty moje, budu říkat hmm. uh, Michel Legrand, Windows of your mind, můžeš zůstat, můžeš jít. Um, killing me softly, ty malá křídla. křídla. Zůru k výškám, dlouhá noc. Samozřejmě sladký máme, tam musí být. Jasné. Že já bych ho třeba už třeba vynechala. Musí, ale pro lidi. Ano, <laughs> um, Pak. Růže to dál. Kam zmizel ten sarý song? Nač vlastně v půli zdávat mač? Um, třeba... Ono jich je strašně moc, takže... Ale to jsou takové ty jako asi zásadní věci. <laughs> Vy jste zmínila tu Barbaru Streisand, tak jako váš vzor. Kdo vlastně no, jsou vidíte ještě vaše ještě celoživotní krásná, vzory? Krásná píseň, podobná, ne, je to česká píseň. Vítězslav Házl hádl Zblížení. Ano, taky ano. nádherná věc. A mám dojem, že on tu Barbaru taky poslouchal. <laughs> <Ano, tam laughs> Nebo parta slyšet. přátel. Čas je proti nám. Já bych si vzpomněla, ale ono je toho moc. Ale ještě k tomu, kdo jsou teda vlastně kromě Barbary Streisand vaše celoživotní pěvecké vzory mezi zpěvačkami? Uh, no, tak jejich hodně, ale velmi obdivuju. Celine Dion, Whitney Houston, uh, Blondie, uh, jejich moc. <laughs> Co vlastně dnes si tak pouštíte, zajímá vás třeba i současný popový zpěvačky, jako vlastně vnímáte, kam se to jako vyvinulo, nebo vlastně už to je, už to devinulo vás? Um, musím říct, že je sleduju a díky tomu, že jsem vlastně. Teď měla svůj takový rok, celý rok, bude mít pořad na ČR2, tak jsem i byla nucena to trošku sledovat. Mm -hmm. Takže jako jo, sledu, sleduju a je spousta, spousta lidí a spousta nových umělců, zpěvaček, zpěváků, skupin, který prostě jsou báječní. Bude na závěr, vy jste říkala, že máte vlastně stovky písní v repertoáru. Psala jste někdy i vlastně vlastní píseň? měla jste někdy autorskou ambici, nebo taky to šlo mimo vás úplně? A víte, že ne. <laughs> Tohle šlo vyloženě mimo mě. Asi nevím, jestli bych to uměla. Možná, možná kdybych se dlouho přemlouvala, takže bych něco vyplodila, ale, ale nejsem si tím tak jistá. Proto se do toho neženu. Já radši dělám věci, o kterých vím, že to umím. <laughs> Já vám moc děkuji za rozhovor, mějte se hezky naschranou. Já jsem ráda, že jste mě pozval, bylo tam příjemný a třeba se zase někdy uvidíme na koncertě. Srdečně vás zvu. Helena 23, je to tady. Já moc děkuji. Jestli se vám pořád on a líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary